A nyní už pátá A se svým muzikálem Kupec Benátský. No, to říkáte úplně špatně, pane. Já to moc dobře znám tu knížku, to se jmenuje ten, on je slovo, divný, starý, Richtář. Není to Richtář, ale lichvář ty. To je jedno úplně, ale z této říkáte špatně. Takže to není Kupec Benátský, ale lichvář Benátský. Ne, neříkám. Shakespeare to tak napsal, je to kupec. Ale vaše máma je kupec. Každý to zná ten příběh. Maso, krev, násilí, peníze. To má každý rád tohle, tak si to každý pamatuje. Lichvář. No dobře, tak si tuhle hru můžeš taky uvést sám. Hehe. A nyní přichází muzikál 5. A s názvem Lichvář. Kupec Benátský. Užijte si představení. Takže já to nebudu protahovat a přivítám tady u sebe spisovatelku, ale hlavně specialistku na výživu herců, Halinu Pavlovskou! A sice požaduje po Antonovi, aby ručil
za Shylockem určenou částku libru masa ze svého vlastního těla. To, to je dost, ale jako já nevím, jestli bych se objednul, ale Antonio přesto smlouvu podepíše a s půjčkou souhlasí. Bassanio se tedy vypravuje i s penězi za svůj porcí. Počkejte, já bych vás tady chvíli přerušil. My jsme dostali totiž dvě ukázky ze včerejší generátky muzikálu a právě jedna popisuje tu scénu, ve které si Bassanio jde pro svoji nevěstu. Takže já poprosím o ukázku. Pro zrovna já jsem osudem prokletá. Pěkná. Může si zvolit, ani odmítnout nesmí. Místo mé vůle, zkouška druhé vybrat má, který z těchto květáků bude chotěm. Vybírám já si kružu za to. Olovu je ryt, ten příbru prokletí. Ale to je čím se doslovy stanu, ve mně nalezneš, po čem všichni můžu pít. Já jsem však výjimečný. Olovo je prvek obyčejný a s kvínko dáme, co si zaslouží. Pod mustéka, pod pláři.
srdce žrazníš. A je na tobě, jestli to srdce zníš. Však nesmí ukápnout ani kapka krve. Jak nestojíte ve smlouvě, když jste psali jste prvé. To se nemyslí vážně. Ty vražit chtěl jsi, smlouva byla jen zástěrkou. A proto jsem ti zakazuje víru tvou židovskou. Pro zaťáky žil si jenom. Teď však židek jes. Od jinýška budeš křesťan a bez peněz. Nejdejný letnou získané, vůbec Antonio dostane. Děkuji. Neváhalo, prosíte, jenom srdce oddané. Toť konec příběhu pohnutého žida a kupce benátského. Jen historie posoudit může, čí vina je a kdo za to může. Já děkuji za ukázku, to byl kupec benátský Adam Hunka. Teraz velký aplaus pro nich!